Přijde místo. Mládí, jezdíš moc vepředu, já tě nestíhám. Jež, teďka to zrovna nebude vidět. Jo, dobrý. Já vím. To nejde. Ono to nerozdě. Pojedete na překážku, Gáby? Určitě ne, Marcela říkala, že jenom projdeme. Já jsem chtěla nějaký známý pás. No právě, no. Najdete to na té NCZ. Škoda, no. Ale protahujou tyhle. Projde to. To je šipou zpátky, ale... No, zaplácejte jí, že to zmákla. No, hurá! No. Nepůjdou ještě přes vodu? No, asi se chvála jenom. No, to nevadí, ale... Jo. Jsem vyfotil úplně někoho jinýho, jo, je tam. Jo, víš. Oni jsou tak strašně rychlí. Malý kousek tam je. Je sakra.